No, soustředíme se na hru. A tady máte ten play, tedy Herald na midlane, na pushování botlane, kde to bylo přes Heimerdingera, ale starý se přesvala Saulius. Ale. Saulius dostává odchyceno, stíhá použít účko, ale tady Olin. First blood půjde pro Hero. Tohle je nejlepší možný target, který teď mohl vzít tyhle ty góly. Teď to asi byla trošičku chybička od Sauliuse, on si nevšiml, že jeho bottom lane ještě nestíhala úplně předotovat. Hodně se vytáhl s Yasuem, aniž by mohl jakkoliv se obránit, a teď Esuba ve 4v5 situaci, bacha, by neumřel ještě víc. No, další hráč odchycen, tentokrát je to Savior, kdo by to byl čekal, tohle to jsou ti... No, rozválíme je směrem na Saviora, Optimus by mohl být problémek, dostává tu invo, tady je Hulk, který běžel od Saulia, QSS bylo použito moc brzo, to je další kill pro Hira, najednou Silence na tři hráče, ale Robocop, který je poblíž, hnedka kóluje, se Esuba stáhne zpátky, setup, tam není setup, padá hnedka drak. To sebere jungler týmu Viking & Greek. Je tady Olin, tady je Fly. Kax popuje box. Vepředu stojí Tarky, ale nemá účko a Nether Grass. Zajistí další kill. To je Robocop, který padá. Dopředu skáče Hero jak Super Mario. A dokonce. Ale tohle to úplně nevíde. Rain přesto chaseuje dál. Tady letí na Sejuani Hu, která byla pokradená z Death Sentence. Tady je Silence, přichází ten poke, Acceleration Gate. Ale tady je damage, tam skáče Robocop. Je tam sice Nether Grasp, ale ten damage by stačit neměl. Saulius flashuje po Hirovi, ten má stále Rocket Jump, už nemá flash. Saulius bere kill, Vondromy s tím chaseuje Optima. Baron ale padá, přestože umřelo Kerýčko a ta bounty by tam byla. Saulius má problém, dostává Silence, jde tam i Lachtan, letí tam další chain. Optima s tím nemá co dělat. Hodně vysoko ty míříš. Vondro se snaží dostat pryč, že tady Tarky je tady zbytek SUV, tohle si myslím, že dost přehnal. A ukradlo samozřejmě komu jinému než Saviorovi, stají někde tam boku na flanku, přichází Tarky, tady je Olin, účko chytá jako první target, ale Hero zemřel jako první, to je double kill pro Saulia, najednou SUV začíná rozjíždět teamfight, neboť ví, že nikdo není naživu, kdo by dokázal rozjít jejich fight, to je čistý ace. Ale, to nevím, jestli bylo úplně správný, Tarky najednou odchyt, tady je ten damage. Přichází stun na Thrashe, ten dostává crowd control, celý ten damage ale lítá do špatného targetu, najednou má Hero na pingvardě, na kontrolvardě, úplně free damage, sice Optimus bere první kill, ale to je shutdown, který se vede Silas, hnedka tam projíhá ten trade, Hero skáče dopředu, to je shutdown, který padá na Saulia. Zázračnější chvíle, vidět. Když jakože nemáš smite. Chceš vidět? Chci. A dobrá Sejuani ult, která koupí trochu času, je tam Vondro, ten dostává stonsi a hodit svoje účko, to je Death Sentence na Optima, ten ale žije, Tarky získává kill a tady je Savior, ten pokračuje dál, Saulius získává kill na Vondra. On ví, že nemá jak. Přichází ten smite a je to kill, je to Eldo Drake a Hero hnedka popuje ten Mercurial, skáče přes Rocket Jump. Bylo by potřeba, aby tady nestratil GA, tíká na něm ten Eldo Drake, on nemá cooldowny, on se nemá jak dostat pryč. Účko od Heimera, ten zběsilý granát, mu tam zaletěl až do zákopu, tohleto Hero hodně pokazí, protože tohleto jinak bude finish, je super dolinu, je tam účko od Alistara, spoustu poškození tankuje, přichází jeden flash a Bondro získává nějaký ten pick, nakonec padá k zemi, je tady ale zpátky Nunu, který se objevuje válí koule po to, Tarkov flash by měl tady stačit, Lachtan umře jako další, to by měl být kill, GG well played, Esuba nějakým zázrakem otáčí tuhle party. Tady pokouší o nějaký play, ale to by si teda měl jako hodně dál pozor. A Hero tady bude trefený, hnedka by měl přijít celý ten all-in, to je jeden kill. Hero neměl flash, neměl ani heal, neměl moc, co by tady udělal. Gex má alespoň. Tam se čeká, až skončí ta Alistar. Aha, to je dost možný, nicméně v tenhle ten moment ještě přichází all-in. Rain bude v problémech, Lachtan ale získává kill. Tady je to ultimátka, tohle by mělo stačit pro Gaxe. Ale paranoja na Tarky, jo. Rain to zkouší ještě nějak vymyslet, tady je ten all-in, to je jeden pick. Docela se divím, že... Přesto se ale podařilo. Po Fade Squall, bacha, tam je TP a jde i Saulius, tohle je hrozný odchyt, to je ale hrozný odchyt. Jak jsi mrtvej, Hero tady padá taktéž. 1, 2, 3, no jo, hoď si tam tu deathmark. Jde si pro Optima, si ho zarazit sekerou, to je shutdown, on flashnul dopředu. To se mu ale nevyplatilo, to je smrt, která tam na ní čeká, ale kill jako odměna, alespoň pro Lachtana. No to je stun a tady přiletí jak milion damage. Hero tancuje dál, tady přichází to účko, ten damage by mohl být nebezpečný, nebo táhne směrem. A Vondro má problémy. A Vondro má velký problémy. A tady přiletí ještě nějaký damage od Zida.
Damage by tam byl, teďka přichází Účko defensivně, Rain má problémy, vypadá to, že kartu Sword sama o sobě bude stačit pro vyhnání dvou hráčů Viking a Creek. Kartus je neřešitelným problémem, neuvěřitelné poškození teď vyhání i zbytek hráčů Viking a Creek. Optimus totálně nezastavitelný, Shishu Elachtana. Způsobeno samozřejmě i tím, že když tam najde dobrý flash knockupem, tak je tam spell shield. No a znovu přichází ten damage. Co navíc teď sebere pravděpodobně i top lane inhibitory, když Saulius tady po někoho chycení. Optimus má docela problém, tady ale přistává Requiem, která okamžitě pohřbí krávu. Z ničeho nic Optimus začíná kajtovat i Reina úplně v klidu i dál, společně s ostatními zabije Vondra. Tohle bylo až směšně jednoduchý teamfight pro ESUBU. Tady nebylo vůbec co řešit, Talera byla kompletně v jejich rukou od začátku až do konce. 1000 goldů bounty na dvou hráčích, 850 na Optimusovi. Na Optimovi, pardon.